OK, páně Rámové, já vás vítám u pokračování našeho Let's Playa na hru Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 2. Vítá vás Dark Crazy Others, naposledy jsme skončili tam, že jsme tady se Saiem, s Yamatem a Sakuru se jdeme někam vydat, jdeme hledat Sasukeho. Tak let's go, nebudeme otálet, budeme sbírat všecko možné, protože jsem v minulém díle zjistil, že mi všecko možné chýba. Tak vyplašíme tady pták a zebereme toto a myslím si, že ty ostatné věci by mohly sami nějak hodit, no zeber to, interesty, spolupracuj s tím. Sojci, tady vyplašíme zajíčka, ten se pokaká, posere se strachy, vypustil karotku porad. Tady vyplašíme žabu alebo ne, zebereme cibulu, paráda, máme 5 cibulí, tady vyplašíme zas. Zebereme něco, uj, karotku zás, tady, pot, zebereš, co zebereš, old kunai, zebrali jsme 2 staré kunaje, parána, sice nevím, k čemu mi to bude, tady zebereme, oh, je nějaká srnečka, nevidím cez ty vaše keci, nezavadzajte mi, můžeš za tu srnku, ne, já chci za tu srnku, já bych ji chtěla rejpovat, ne, tak, do nás bude čekat tady. Yamato? No, dobré. Vážně, Sai, you can't touch. You can touch this. Takže, já si mám jako zabojovat se Saiem. Sai bude se mnou. Yes, jsou ready. A já budu proti Yamatovi. A on bude mít za sebou Sakuru. No toto není dobré. Toto vůbec není dobré. Tak pot moja. Louduj se. Yamato, doufám, že mi nedáš velkou nákladáčku. Nebyl bych moc rád. Ashin. Yamato. Takto, tak ty se budeš takto se mnou ondit. Já se také s tebou nebudu párat. Sai, do toho. Namalu nějakých těch tigrisků. Uí. Jo, pot moja, tna. Yamato. Sice ovládáš dvero. Ovládáš drevo. Ale já ovládám tak trošku Kyubiho čakru. Tak, na. Uhy, ká. Sakuro, nemlaťňa, ty šmejtko. Na. Ó, on to vyblokoval. Hohoho. Pod Kagebushi no jutsu. Tu máš ještě Rasengan do toho. Sai, jak si sa flákáš. Haha, Sai, pot! Uihi! Sai, nevíš, Yamato, nevíš. Ne, tak on mi takto preskočil. Ha, nechytáš se s drevem. Ha, pot. K.O., dali jsme mu. Yamato, nechytal ses. Dobře jsme mu dali. Sai, máš štěstí. Jaký myslí ty očička, jak bebečka pičková, ty kokos, nájezko, paráda, Sai, úplně, jo, jaký by byl totálně skůrený. Takže, co? No ne, já vůbec nevím, která pije Naruto, ale vyhráli jsme, no vidíš. Vidíš, Sai, hlavně musíš být trošku taky, taky akurát, víš. Tak, jop. 99, no stovka, paráda, jdem dál. Já mám to, co ty na to? Dobré, ne? Co, náhrada? Tak proto byl tak lahký. To byla iba náhrada, no, já mám to. Je vidět, že to drevo ovládáš. Že to není len tak. Neondi. Má. Naruto, nebuď smutný, Sai za to nemůže být tak skúrený, že má oči jak veverička pičku a usmívá se, já nevím, taky, Sai je taky podle mě albín, protože podívejte na něho, jaký je bílučky, já nevím, či nemá rád slunko, alebo co, tady podle mě něco mohlo být, paráda, to jsme zebrali, sticky, tri taps, ještě tady, ne, to je iba taká květinka. Tady je něco. To můžeme zebrat. Flowers.
Jo, mám jít na ten bridge, reach beach. Tak ale ještě jsem se scel. Tak to items, protože budu bojovat. Oh, food pills. Tak jich dáme sem. To nám určitě nějak trošku pomůže a to nám basic defense. Dobré a kuňa, my už nebudeme něco žrát. Paráda. OK. No, altcoin to dnu. Budeme potom muset něco porobit, hej, lebo za chvíli budu hladný. Čekaj, už hladný jako jsou trošku. Pardon, jak si k mi teče soplisko, to není dobré. Nevidím, co je z vás, jestli vaše keci, sakuro. Ještě tady toto zeber. Dobré, frovnek, toto roz... To, bože. Čil pán, nevím, musím si zjistit. O, ty co, zajíčku. Vyhodil z kartku? Ne, vyhodil, tady máme cibulku. Zebereme si ju. Teď... Varabi, to není cibulka, to je varabi. Teď mě napadlo, že bych celkem... Oh, you feel something like... Co? Mám plný inventár. Tu máme také něco, vážně. Zkus to zebrat. Po, oh, dobré, nejde, jde to. Mě napadlo, že... Mi se zdá, že PS3 podporuje. Jak se tomu hovorí... Sejvnem si to. Podporuje aj PS1-kové hry. A na PS1-ku, nechcu, na PS1-ku byla jedna hra, prostě na kterou jsem vyrostal, ty kokos. A to už asi možno myslíte, na co tu onem mírím. Crash Bandicoot. Když se mi podarí zehnat Crasha, tak určitě na to spravím LP. Protože to je hra, ty kokos, Crash Bandicoot, na ten jsem vyrostal, ty, to bylo úplně, že... staré dobré časy. A už jsme u toho mostu, takže čekáme. Kakashi, vzpomínky na Kakashiho. Sasuke, taky ťažký drsňácký pohled. Já chci iba pomstu, já chci pomstit svojho bráku, ne svojho bráku, svoju rodinu. Ha. Ne, prostě, Itachi jede. Itachi je dobrý týpek, ináč. Dáte ho si to tež vyskúšat. Možno, jak dohrajeme, že tento... jak se temu říká? Dá se povídat Adventure Mod. Ano, Adventure Mod, protože nevím na jak dlouho to bude, ale rozmýšlám, že jak dohraju ten Adventure Mod, tak prostě jak bych to ne, že ještě jsem se trošku zamotal. Prostě nevím, či v Adventure Modě budeme bojovat za každého, či za Sasoriho, už ťažko, lebo Sasori je mrtvý. Ale prostě, že bych ještě spravil, když jsme prešli Adventure Mod, že bychom spravili takovou halus, že jich prostě natočil ještě nějak za každého. Či za Yamato Taichoa. A za ostatních prostě, a ne, nejsme u Bridgeu, to byla iba taká asi prestávečka. Jich prostě natočil za každou postavu, aspoň nějaký jeden ten fight. Snad se dovtedy naučím používat všechny jutsu a ostatné věcičky. Tady si zebereme zás nějaké harabi, hasabi, medical herb. A to se zajde. Pomodlím se. Ještě tady máme. Vyskoč na to. Uhy! Dobrý. Sticky tree tops. Dobrý papar. Ale já chci jít jen tu srnku. Safe. Člověk nikdy neví. Radši safe než nesafe. A potom, když se něco stalo, tak by to nebylo dobré, nope, nechcu. Jedeme, nahrává. Jo, a jsme tu. Jsme u tej velkého mosta. Ak se nepletu, tak to byl most nebes, mezi, alebo tak nějak. A tady by měla být ta velká rebelia. Jop. Nevím, proč jsem dal jes, alebo na co jsem dal jes. Ale doufám, že to nebylo nic špatného.
Tak uvidíme, necháme se překvapit. Kacena. Dobré. Sasori je tu, ale Sasori je mrtvý. Protože my jsme ho zabili, ale jsme iba za něho prezlečení. This is Sasori. Kabuto. Vítaj, Kabuto. To je tež dobrý. Dosleduje určitě Naruta. V čeho najnovší díle Shippuderu. Tak víš, že se s něho... čau, Orochimaru. Orochimaru. Že se z něho stal dost velký hajzl. Co se děje? Bacha, opatrně Yamato. Mhm. Takže to bylo, čo si nepamatám. Ale nakon, on střel, ale Kabuto to tak zahraje, že vlastně iba... A jsme tu. A teď se začne Naruto velmi, ale velmi hněvat. Bude strašně zlý. Daj Sasukeho zpátky, nebo budu velice zlý. Get back. Naruto. Takže ještě opět pokládám, že Sakura versus Kabuto. To sice nebylo v seriáli, ale... Nevadí. Aspoň bude více sranda. Ale nemám rád za Sakuru. Musím se podívat, či má nějaké ultimate jutsu alebo něco. Tady ne. Orochimaru. Dobré, Suikom. Naštví se. Nebuď zlý, Naruto. Naruto, klid, jasné? Chidori, Naruto, Sasuke. Bum, a vznikla velká černá gula. Naruto začíná být asi kůrňa, sakra nasraný. Tak jo, jdeme s jakštěho. První. Defense point. Dobré, food pills, to máme i ten, dobré. Yes, jsou ready. Takže jdeme proti Orochimarovi první. Jsou zvědavý, či to bude fakt tak nějaké velký ten bojisko. Jak to bylo v tém onem díli. A či potom budeme hrát tady za Sakuru. Uvidím proti Kabutovi. To jsou silno zvědavý. A silno mě to překvapuje. To je taková dobrá odreagovačka. Myslím, že pro těch, co... Neoblizuj se tím jazyčiskem. Co robíš? Ne, fuj. Ne. Daj Sasuke ospa. Naruto už rádně náštvaný. Na, Orochimaru. To máš za to, že jsi zebral Sasukeho. Ne, nedal jsem mu Rasengan. Fuj, ty hadzisko škaredé. Fuj. Na. Pot, já ti dám Rasengan, na. Orochimaru, škaredý, šmradlavý. Chytaj bombu. No, štího, co bude, co nám já vytáhneš? Tak, jdeme hvězd... Fuj, jaké hadzisko? Iba na dvě, nestíhám. How this, fuj. To jsou hadziska. Fuj. A tady už chytá Naruto nerviska. Chytá Kyuubiho plášť. Čemu se směješ? Ty ohybná, ježiš, to je jazyčisko, myslím, že pro některé baby vybil ten jazyčisko. A sakra. Už chytáme Kyuubiho formu. Boom, explózia. Toto, ne že na zásmí vždycky, jak jsem se koukal, že se musím za... čtyři ocasiska máme. Ne, že jsem se musel vždycky smít a jako bylo to popiči, keď spravil taký velký explóziu alebo něco. Ale zeberte si v koľko. To jsou ty haziska, to jsem se nedávno koukal. Zeberte si, že koľko, v kolkých díloch
bylo, že prostě takto velký kráterisko zničili a uspravili a... Movement. Chakra gun. Hold the rapid fire. Chakra... To je jaký gulomet. Počkaj. Ty kokos, toto, také to... Ježiš, velké hadisko. Nic, hejvň. Ježiš. Ty kokos. Nemám čakru. Ne, ty vole, no tak toto rádně failím. Nemám rád takéto tyto. Na. Fuj. Rochimaru, ty hajzle. Ty kokos. Taky ty jeho haziska. No, proto. Na. Dobrý. Ježíš, to je hadu. Bože. Na. Kde je? Nevidím ho. Ježíš. Ne, zhyň. Jak to, že mě zaš takto zežral? Kurňa. Do piky, to si musím asi nechávat to nějaké to... Na něho. Vůbec si nevšímám, kde je ten... Ty kokos, hej. Tak je to faily. Nevím... Úplně neprehledné vůbec, ty kokos. Zázej, no toto jsem dosral jak cigánská hráčka. Ne, já chcípnu. Klid. Zhyň. Dobrý. Kde jsi? Zhyň. Bože. Ty haru, toto. To ještě za toho garu. Ježíš. To ještě za toho garu bylo jednoduché. Toto, proto nemám rád FPS na... já chcípnu, proto nemám rád FPS na takéto hry. To by tak nemělo být. Sakra. Už chcípni, Orochimaru. Ještě taky byl by pohled, ty kokos, že ty haziska... Joj, tady by byla perfektná myš, no a já jsem v prdeli. To Pikachua. Retri, jdeme. Pot. Na. Kde, nevidím ho. Chcípni. Však to musím kurňa iba po těch hadoch tuším střílat, alebo co, já nevím. Či mu ubírám nějak... Celkovo, alebo jak. Chcipni velké hadisko. Chcipni velké hadisko, dobré. Chcipni. Proč to nejde nabít, já nemám full čakru. Chcipni. Typně, bože, tak toto, kokos, tak je to fajtiska. Chcipni. Jaké, bože, Orochimaru, co si to za zrůdu? Je, tady tento to nevychytá. Trilaj Naruto. Dobrý. Proč, jak jsem do něho střílal? Dobrý. Tak a...
Kde je? Nevidím ho. Střílá někde do prdele. Ale dává mu. Dává mu. Jde to, není to až také hrozné. Štělu. Člověk než zjistí, jak to trošku funguje. Ta mechanika na štělu mi trošku změnili z kameru. To zas bude rebelia. Jen z boku. Dobrý, stačí. Au. Nech tých hadů, jak můžu hadi létat, lidé? To mi vysvětlíte. Ale už jsou na tém trošku... Dobré. Ale hadzi na mě letá. Fuj, ty jsi dlouhý. Na. Dobré. Co bude teď? Na jednu hvězdu, fuj. No, konečně jsou ty hadzi pryč. Ne. Do piky. Dobré, na 4. Plátni mu jednu. Pretrhli jsme ho na půlku, jazyčisko má zas ven. Fuj. No, dobrý. Co spravíš? Jaký štítisko jsme spravili. Orochimaru nám odletěl pryč. Šikovný chalan. Dobré. Ještě bude ta... Ty kokos. Dobré, máme teda plný počet hvězdiček, jak vidím. Což je dobré. Ještě to, pokud myslím... Ne. Sfailil topiky. Já si myslel, že bude kolečko. No pojď, zmrštíme to. Pískaní jak velká revelia. Mačka, však to nejde. Ty koko, však mačkám jak sprostý. Ten trojuhelníček. No nevadí, jdeme na to ještě raz. Pod. To dáme. Však mačka. A jednu hvězdu, no. Říkám, dobré, zhutni to. Ještě se nafukneme, zťažkneme. Dobré. A i svojedno schytám a nějaké lepší reflexy pro to, ale ten trojuhelníček byl fakt ťažký. Kuchiyano shojutsu by se ti zachcelo, ale to letí. To vypadá jak spermia trochu. Jsou ty brániska, wow, nádhera. Pěkné, velice pěkné. Bum, a ještě bude. No zás, neskoro. Bože. Dobré, alespoň na dvě hvězdičky. Aspoň dačo. Tak ti treba Orochimaru. Fuj. Secret Factor. Ťažký jsem zafailil. Páně Rávo, za to se omluvá. Cicho Kyuubi, jasné Kyuubi, nepapuluj. Ne, nebudeš mě jíst. Ne, opovaž mě, nezjíš mě, vůbec mě nebudeš jíst, já nebudu tvoja večera. Rozumíš? Ale explozie a ohnisko veliký, jak se patří, což je dobré. Dobré. To by se... 99%? No ty kokos, to musí být minimálně S-ko. To jsem ani nečekal. Po takém velkém faili. Jo, máme Rampage. Ale... Uvidíme, jak se to, co včil bude. Ještě toto mám teda nechám. Co se děje? Grrrr, jasně. Grrrr. Naruto. Ty jeden lofasu. Rozurený, škaredý. Fričko, hýbaj. To Orochimaru, to jsem se trošku proletěl. On to, jak to mohl toto ještě prežít, ty kokos, takovou ranisko sice to odklonilo o dost. Ale...
Víte co, páni a dámové? Ne, ještě nic. Takže ještě nic, ještě se s vámi nerozloučím. Ještě to tu tady je trošku naťažko. Oh, explodia sakura. No, brr, vy, Kabuto, utekaj, friško. A Kabuto zmizel. Yamato, sakura, friško, co se děje? No, dobré, kecičky, Sai. Sai je tady iba na výzvrách. Špina je jedna škarena. No. Joj. Joj. Jeje. OK, páně rámové. Příštím díle se uvidíme. Ak se vám toto video líbilo, tak ho ohodnote podle sebe, čiže like, odběr, koment, budu rád za každou vašu podstatnou věcičku, kterou pro nás pravíte. A děkujem za zhlédnutí a tak dále a tak dále. Máme vás rádi. Čauko mňauko. Čauky mňauky. Mastodonti.